Babi Granny 5. Entrez. O babi Granny toho děcka ve Five Staru vědí hodně, mají prokouklou. Abychom se v tom lépe vyznali i my, obyčejní dospělí smrtelníci, je dobré si o ní připomenout základní informace. Za prvé, babi Granny je strašně otravná. Za druhé, babi Granny má baseballovou pálku a nebojí se ji použít. Za třetí, babi Granny velmi nerada prohrává. Za čtvrté, jejími úhlavními nepřáteli jsou děcka z Five Staru, jmenovitě třeba Vojta M, Nela, Albert, Vojta N, ale když tak nad tím přemýšlím, jmenovitě konkrétně celý Five Star. Za páté, babi Granny má největší moc v době Halloweenu. Každý rok zkouší ty své Grannyovské kousky právě na Halloweena. A ten se slaví? No, správně, 31. října. Za šesté, babi Granny hraje tu svou podivnou hru vždy ve vnitřních prostorách budovy, v které se usídlí, a prohraje jen a jen, když její oběť najde klíč a odemkne dveře, které vedou z budovy ven. Když tohle všechno víme, lépe pochopíme skromný fakt, že děcka z Five Staru jsou prostě na Granny přichystaní, znají ji a jen tak je nic nepřekvapí. Ovšem letos se Granny překonala, však si povíme. Nejprve jí to nevycházelo. Zkoušela to na děcka po staru. To takhle třeba přišel velký gumový obr-medvídek a ještě než spustil to své budeme sklízet, bla, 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 bla. Vojta N vzal jehlu na šití a píchnul obr-medvídka do palce. Ten se lekl, vyjekl bolesti a aniž vysypal obsah své tašky ze slovy Jouvej, toto bolí, snad se mě páleček nezahojí. utekl pryč. Taková amatérština. Zkoušet dvakrát ten samý scénář. Jindy přišel dědula krvavé koleno jako podomní, respektive družinový prodavač bonbónku. Nikdo mu na lep nesedl. Naopak, nikomu sebral jeho hůl a bouchnul ho do nohy. Dědula stuhnul a zmizel. Jindy to zkusila přímo babi Granny. Přišla v přestrojení paruka, brýle, zazvonila způsobně na zvonek a prý jestli nemáme ve Five Staru pro ní jako nějakou práci. Radim ji nepoznal, ale všímavé děcka ji poznali hned a taky čekalo jediné slovo. Nashledanou, respektive s Bohem. A nebo jindy zas nad zahradou Five Staru přeletěla ve výšce asi 50 metrů stíhačka. Burácelo to a na budově se třepaly okna. Alex Ch. i s bráchou se shodli, že to nebyl Ryanair. Ale jsou to kluci šikovní a všimli si, že stíhačka oplývala výsostnými znaky ve tvaru hlavy babi Granny a Alex měl dokonce pocit, že se na stíhačce skvěl nápis Granier, ale nebyl si jistý. Ujistil se však při druhém přeletu. Skutečně, stíhačka patřila letecké společnosti Granier. To však nebylo to jediné, co spatřil. Letoun otevřel pumovnici a vypustil bombu. Ta se téměř okamžitě rozprskla a na zem padaly stovky bonbónků. Nikdo se jich však ani nedotkl. Každý ví, co by následovalo. Haldy bonbónků jen přidělali práci třídě, která měla zrovna ten týden
na starosti zahradu. Děcka zhrabali bonbonky na hromadu a šli se poradit s Alčou, kam s tou hromadou. Alča zavolala úklidovou firmu. Ta přijela hned další den, ale pracovníci odmítli převzít takový nepořádek. Prý, tohle je toxický odpad a na ten jejich firma není dělaná. No co se dalo dělat? Alča musela zavolat hasiče. Hasiči však také odmítli nepořádek uklidit. Alče tedy nezbylo nic jiného, než povolat armádu, přesněji protichemickou jednotku. Když ostřílení vojáci přijeli v těch svých protichemických oblecích, zahrozili se. Někteří dokonce brečeli, že s něčím takovým se ještě nesetkali, a to mezi nimi byli i veteráni z Perského zálivu v roce 1991. No naštěstí celou tu hromadu toxických bonbonků uklidili a bylo po problému. No, po problému. Ten právě začal. Babi Granny se vážně naštvala. Vězení a všechno kolem. Den jako každý jiný. Babí léto pryč a dáli se to tak říci, nastal babí podzim. Všichni víme. Podzim Babi Granny. Onen čas před Halloweenem. Krátil se den, teplota klesala níž a níž. Na zem krom kaštanů začalo padat v různých barvách i listí. Občasné mlhy, nebylo nic neobvyklého. Den jako každý jiný. Kolem 2 hodiny děcka vystřelili z vnitřních prostor Fajstáru ven na zahradu. Martínek, Gáby, Albert, Vicky, Mikuláš, Filipek a Lidy utíkali k lampě nad schodištěm a začali hrát na pikanou, to znamená na schovku. Fotbalisti jako Maty, Jonas, Vojtové MIN, Pepík, Vale s Noahem a další utíkali na fotbalové hřiště začutat si. Kuba C s Pavlíkem chodili po zahradě a hráli dračáka. Kuba s tím svým prutem. Holky Laura, Nela, Verča, Anička zase nacvičovali tu svou gymnastiku. Prostě každý na zahradě dělal to, co mu vyhovovalo. Spokojení družináři pohledem kontrolovali družinu a vše bylo v nejlepším pořádku. No, i když. Objevily se signály, že něco není v pořádku. Třeba ve 14:13 prošli v prostoru silnice nad venkovní učebnou kolem Radima Kuba C s Pavlíkem a ten je po očku sledoval, jak zašli za pana Suchého. Vydal se za nimi, že jako překvapí, že jako bude sranda a že jim půjde naproti. Viděl je totiž, jak si to rázovali cestičkou za panem Suchým. Kuba pořád s tím svým prutem. Brzy už měli vyjít u Borovice. Nelze popsat, jaké bylo Radimovo překvapení, když ve 14:15 zpoza Borovice nevyšli Kuba C s Pavlíkem, ale Kuba C s Andym. A vůbec objevily se i další družinové anomálie. Když třeba Ellen byla spatřena rovnou na 3 místech naráz. Mikuláš byl dokonce spatřen na 4 místech. A nebo třeba Sam si hrál s Vaškem K v úplně jiném bunkru než obvykle. Jako by se něco divného odehrávalo s časem a prostorem. Teď už víme, co se odehrálo. Ale tehdy si měli družináři Radim, Káťa a Jana dát pozor. Měli třeba svolat děcka, aby všichni zůstali spolu. Jenže přesně to družináři neudělali a to byla ta chyba. 14:39. Mlha. Prokletá mlha. Obestřila zahradu. Byla fakt hustá. Rákosníček to je pořád. Mlha, že by se dala krájet, ale tuhle mlhu by nerozkrájel ani rákosníček s Bohdalkou dohromady. 14:41. Mlha zmizela. Bohužel, krom družinářů zmizeli všichni,
kdo předtím pobývali na zahradě. Takže ano, zmizely všechny děti. Prekérka. Začali přijíždět první rodiče. Zmatení družináři vysvětlovali cosi jako, že děti hrají na schovku a určitě někde budou, že třeba Pavlík se zapovídal s Kubou C, že určitě budou i s Martinem, jako rozhodně u houpačky. Jenže nebyli tam. On nebyl totiž nikdo, nikde. Bunkry, hřiště, vše zelo prázdnotou. Kolem 5. hodiny už přešla všem vystrašeným rodičům trpělivost a zavolali policii. Kriminalisté z protidružinového přijeli téměř okamžitě. Vyslechli přítomné rodiče, provedli pátrání po ztracených dětskách z družiny neúspěšně. A Radim, Káťa a Jana byli v želízkách vsazeni do auta a odvezeni na služebnu. Ještě v noci byli převezeni do vazební věznice. Družinářům nastaly zlé časy. Státní zástupce měl hned jasno. Vznesl obvinění a soudce konal brzy. Naši státní zástupci i soudy jsou docela rychlí, když nejste vlastník firmy v hodnotě několika miliard a premiér země k tomu. Když jste obyčejný družinář, soud je rychlý a nelítostný. A tenhle soud byl opravdu rychlý a opravdu nelítostný. Bylo přihlédnuto k obzvláště přitěžujícím okolnostem, že totiž zmizeli dokonce i šestáci, kteří do družiny ani nechodí. Radim, Káťa i Jana byli souzeni nikoli podle školského zákona, ale podle trestně družinového zákona. A dostali nejvyšší trest. A ten zní: odsouzený družinář je nucen 10 let vykonávat funkci družináře ve věznici s nejvyšší ostrahou. Jeho klienty jsou pochopitelně vězňové a rovnou ti nejhorší. Když Radim asi po týdnu v nové družině ve Valdicích sednul večer znaven na kavalec ve své cele, s láskou vzpomínal na první té nebo na milovanou druhou té. Život je krutý. A babi Granny taky. Mlha a všechno potom. Martínek zrovna pikal, když tu se náhle snesla mlha a on nikoho neviděl. Hej, to není fér. Já nikoho nevidím. Zavolal. Nikdo mu neodpověděl. Jen zdáli byl slyšet nějaký nepříjemný smích. Také se mu zdálo, že mu pořád někdo divně dýchá za zády. Silný vítr rozehnal mlhu. No, rozehnal. Cáry mlh zůstaly na pahýlech stromů a keřů v zahradě, kterou Martínek nepoznával. Ani ne před minutou hrál s ostatními vesele napikanou v krásné zahradě Fajstáru a teď se zmateně rozhlíží v nějaké podivné tmavé, černobílé zahradě, plné právě těch výše popsaných pahýlů stromů a keřů bez listí. Nebe nad ním tmavé, plné podivných mraků, které rychle ubíhaly oblohou. Jakoby se mraky snažily zakryt jednu jedinou hvězdu, která na té ponuré obluze svítila jako jediná naděje. Celá krajina byla podivně smutná a podivně jakoby zlá. Kdyby Martínek znal slovo depresivní, zcela určitě by ho při popisu té krajiny použil. Nejhorší však byl ten temný zámek, který té podivné, strašidelné krajině vévodil.
A to už Martinka uchopili silné a smradlavé ruce a do toho zámku ho odnesli. Martínek raději zavřel oči. Když je otevřel, poznal, že stojí uprostřed svých kamarádů z Fajstáru. Všichni se nacházeli v prostorné uvítací hale naproti schodům. Obrovská vrata za jejich zády, ta, která vedou ven do zahrady, tedy ven na svobodu, zavřeli s rachotem zombíci. Zamkli a jeden z nich, ten velký klíč, doslova a do písmene sežral. Horší než mozek, ale lepší než nic. Ha, ha. Hloupě se zasmál svému, ale přesto na zombíka docela sofistikovanému vtipu. Všichni čekali, co bude následovat. Teda kromě Kubice a Pavlíka. Ti se sebrali a zašli si někam do vedlejší místnosti zahrát si dračáka. Nahoře na schodech se objevil zombík. Oblečen jako lokaj a v ruce držel velký zvonec. V zápětí na něj zazvonil a spustil. Přichází Kontesa. Děti stuhly hrůzou, když ji spatřili, jak se majestátně postavila na schodech a s triumfálním smíchem si přeměřila dětičky pod schodištěm. Nová, neskutečně ohyzdná tvář. Vypadala jako mladší verze babi Granny. Také celá v bílém. A s prázdnýma očima. Kdo to je? Zeptal se Sam. Slendrina. Se zatajeným dechem řekl Kuba F. A nepřišla sama. Hned vedle ní se po její levici postavila ona. Granny. Vydechl Vojta M. A hned za ní přišel dědula Krvavé koleno a vedle něj se pak postavili Libuše, Maruše a Hanuše. Koho pak to tady máme? Zeptala se rovnou Libuše. Dětičky, co moc a moc zlobili! Pokračovala Maruše. Trest? Sotva slyšitelně se zeptala Hanuše. Tentokrát je potrestám já! Přerušila 3 uklízecí grácie babi Granny a pokračovala. Holoubci a holubičky, piškvoři a ropuchy, vítejte na panství mé rozkošné vnučky zde v Babicích nad Slendrinou. Přitom ukázala na Slendrinu. Ňulko, já jim to řeknu. Řekla skoro líbezně Slendrina bábi Granny. Jak vidno, vnučka a babička měli hezký vztah, protože se mezi sebou oslovovali skoro až něžnými zdrobnělinkami. Ňulka jako Greňulka, bábi Granny. Dobře, Ďulko. Rozněžněle pronesla Granny. Ďulka jako Slendulka, Slendrina. Děcka dole vyprskly smíchy. Ňulka a Ďulka. Smáli se. Neurotická Granny krom toho, že je otravná, také nesnáší smích dětí. Odněkud vytáhla svou bejsbolku a práskla jí svého nebohého, ale přitom ohavného povedeného manžílka dědulu Krvavé koleno po hlavě. Děti stichly. Slendrina si vzala slovo. Moje drahá bábinka ráda bouchá svou bejsbolkou nezbedné dětičky po hlavičkách. A vy jste velmi nezbedné, takže si zahrajeme hru.
napikanou. Tu má bábinka nejraději, protože je moc a moc hodná. Můžeme začít hned. A jako třešnička na dortu. Budeme vás hledat my všichni. Babi Granny začala počítat. 1, 2, 3. To už se děti rozběhly a každý si hledal nějaké to místečko k dobrému uschování se. 8, 9, 10. Vicky se svým bráchou Albertem se schovali do nějakého uklízecího kumbálku. Neslyšně za sebou zavřeli dveře a zalezli pod hromadu hadrů. 13, 14. Maty s Jonasem si vlezli do prázdného rytířského brnění. No a s Valem si vlezli spolu za nějakého vycpaného medvěda grizzlyho. 17, 18. Vojta s Ondrou se schovali pod schody. Je zajímavé, že v těch nejhorších chvílích se sourozenci drží spolu. Takhle to měli třeba i Kuba a Honza. Schovali se pod dlouhé a zabrášené plyšové závěsy na stěnách. Nebo Žolty s Jasminkou. Ti se schovali za sukni sochy nějaké ježibaby v nadživotní velikosti. 20. Granny přestala počítat a ještě pár dětí zůstalo neschovaných. Honem rychle pohledem hledali, kam se schovat. Naštěstí Granny pokračovala. Před pikolou, za pikolou, nikdo nesmí stát, nebo nebudeme hrát. Už jdu! Všichni se stihli schovat. Nadšená Granny se vydala na cestu. Piky, piky! Do schovaných dětí jakoby vjelo šídlo. To není jen tak. Když chodil po zahradě dědula Krvavé koleno a bouchal děti tou svou vycházkovou holí, jednalo se v podstatě o srandu, protože každý věděl, že jen stuhne. Dědula Krvavé koleno rovněž bouchnul do nohy takřka až jemně. Jenže babi Granny, to je jiné kafe. Ta má baseballku a nebojí se jí použít. Krom toho, rána baseballkou do hlavy asi fakt bolí. Navíc, všude se zde procházeli zombíci, kteří své paní radili. Tady je. Tamhle. Naštěstí si nepamatovali jména, takže stačilo uskočit, schovat se znovu a babi Granny nikoho neobjevila. A úplně navíc, babi Granny nebyla jediná, kdo hledal své oběti. Pomalým, šouravým krokem a klepáním holí se blížil k úkrytu Vojty a Ondry dědula Krvavé koleno. Chlapečci, už vás mám. Vojtíšku, Ondří, neschovávejte se. Ta potvora moc dobře věděl, po kom jde. Zcela evidentně podváděl a díval se, když babi počítala, protože jinak by nemohl vědět, kde ti dva jsou. Jenomže dědula nepočítal s rychlou reakcí a hlavně mrštností obou kluků. Vyskočili z prostoru pod schody a Vojta překvapenému dědulovi sebral hůl a bouchnul dědulu do nohy. Dědula stuhnul a zmizel. Jenže nebyl by to začarovaný, duchařský a tak trochu videoherní svět, kdyby se dědula znovu neobjevil. A on se objevil. Smál se nahoře na schodech a pomalu z nich kráčel. Vojta si ani nevšiml, že ta hůl, kterou ukradl dědulovi, zmizela a objevila se zase zpátky v rukách Krvavého kolena. Vojto, mizíme. Stačil říct Ondra a kluci odběhli pryč. Vojta si pomyslel, že je fakt divné, že je Krvavé koleno nezapikal, když je viděl. Přeci podle pravidel pikané hráč končí hru v okamžiku, kdy je pikajícím zapikán. Ale pak nad tím mávnul rukou.
Třeba je krvavé koleno tak hloupý, že ani neví, jak se hraje pikaná. A nebo je to všechno jinak? Každopádně, Libuše, Maruše, Hanuše otevřeli dveře do svého milovaného uklízecího kumbálku. A v tom kumbálku se pod hromadou hadrů schovávali Albert s Vicky. Už se Libuše natahovala po nějakém tom hadru, aby jim pro případ šla umýt blízké strašidelné záchodky, když si všimla Laury. Laura je mrštná, není divu, že se schovala na umělou okrasnou větev nějakého pořádného stromu, asi baobabu nebo co, která nazdař Bůh visela v prostoru mezi schody a uklízecím kumbálkem. Laura moc dobře věděla, co nastane, když bude spatřena těmito dámami, a proto se připravila. Ono totiž, když si vás pohledem změří Libuše, Maruše nebo Hanuše, máte asi tak půl sekundy nebo maximálně sekundu na to, abyste něco udělali, protože z očí těch 3 dam vyšlehne lano a sváže vás do kozelce. A skutečně, vyšlehlo. Jenže co to? Laura byla mrštnější a lano prostě minulo svůj cíl. Nemile překvapená Libuše zamířila ještě jednou. Jenže nějak zakopla a lano, co jí vyšlehlo z očí, svázalo Maruši. Ta si to nenechala líbit a vyšlehla pohledem na Libuši. Hanuše se zrovna prohlížela v zrcátku a když spatřila své nebohé 2 svázané kolegyně, strachy švihla lanem taky, jenže to se odrazilo od zrcátka a nazdar. V uklízecím kumbálku leželi vedle sebe do kozelce svázané Libuše, Maruše a Hanuše. Za chvíli je našla babi Granny a strašlivě se jim vysmála. Vy jste mi, panečku, 3 povedené nány a dobře vám tak. Rozvážu vás, až skončím s těmi pišišvory. Piky. Když odešla, Vicky a Albert se utíkali schovat jinam. Kuba F. se schovával za potrhaným a škaredým gaučem. Slyšel hlasité dýchání Slendriny. Cítím tě, už tě skoro mám. Neutečeš mi. Prohlásila sebejistá Slendrina. Co ale Ďulka rozhodně nečekala, že Lidinka a oba naši Filípci projeví neskutečnou odvahu. Za zády samotné Granny vyběhly na schodech k místu, kde se zapikávalo, tedy k pikole, a hlasitě zapikali babi Granny. Slendrina se na ně vyjeveně zadívala a Kuba F. toho využil a schoval se kousek dál. Hrdinové Lidy a oba naši Filípci si užívali svého triumfu. Lidy moc dobře ví, že je dobré míti Filipa. Ale když má s sebou 2 Filipy, tak je to úplně jiná. Granny si jich všimla a mávla rukou. Však ono na vás dojde, holenci. Šla dál. Před Lidy a oběma našimi Filipky se otevřely tajemné dveře a za nimi doslova svítila rozzářená zahrada Five Staru. Lidy a oba naši Filipkové do dveří samozřejmě vstoupili a ty se zavřely. Když ostatní děti viděli, co se stalo, že totiž spravedlnost a pravidla hry na pikanou zvítězily, dělali vše proto, aby babi Granny zapikali. A skoro všichni zapikali. Pokaždé se pak objevily ony dveře a odvedli vítězící dítě. Granny se vždy jen uchechtla a hledala dál. Vojtovi M. to vrtalo hlavou. Tohle není jen tak snadná výhra dětí a lehkovážné chování Granny, s jakou přijímala fakt pro hry. Tady něco nehraje. Pomyslel si. Nedalo mu to a pomalu a přitom ostražitě vylezl po schodech nahoru a sledoval, co se bude dít. Zrovna přiběhli Dominik s Tobim. A to, co Vojta M. viděl, se mu vůbec nelíbilo.
Vstup do zářících dveří nebylo nic jiného než optická čarodějná iluze. Ve skutečnosti děti uchopily silné zombie ruce a odnesly je prostě pryč. Vojta M. zahlédl, že děti byly vneseny do velké místnosti v prvním patře hned naproti schodům. Takže spravedlnost a pravidla hry ve světě baby Granny nic moc neznamenají. Nelíbilo se mu to a rozhodl se, že všechny, kdo ještě nezapikali Granny, varuje. Moc jich už nezbylo. Schovaní byli stále ještě Martínek a Kuba C. s Pavlíkem. Jenže... Piky, Vojtíšku! Za zády mu stála baby Granny. Silné zombie ruce ho uchopily a Vojta M. byl vnešen do tmavé místnosti, kde postávali jeho další zklamaní spolužáci. A byl postaven mezi ně. Granny s krvavým kolenem a Slendrinou vstoupili do místnosti za nimi. Granny naprosto vůbec nedbala na skromný fakt, že jí chybí ještě Martínek, Kuba C. a Pavlík. Hořela nedočkavostí vysmát se důvěřivým dětem. Jak si mohli děti z Five Staru myslet, že Granny bude hrát pikanou podle pravidel? Babici zlomyslným smíchem cukali koutky jejich podivných krvavých rtů. Zombie lokaj zavřel dveře. Martínek je borec a umí se bezvadně schovávat. Když chce, nenajde ho prostě nikdo, ani samotná Granny. Vykoukal z místa, kde byl schován, a to místo je natolik tajné, že ani já, jako vypravěč, netuším, kde se vlastně schoval. Viděl, že prostorná hala pod schody je až na pár směšně, pomalu a odnikud nikam se pohybujících zombíků prázdná. A ten zombík, co spolkl klíč a pořád se nejapně smál svému vtípku. Horší než mozek, ale lepší než nic. Ha, ha. Stál u zamčených vrat a hlídal. Zkrátka a jasně, Martínek vycítil, že je čistý vzduch. No, čistý. Jestli se dá vzduch pro smraděný zombíky nazvat čistý. Každopádně vyběhl na schody a přiložil ucho ke dveřím místnosti, kde byly děti a Granny, aby něco slyšel. A to, co slyšel, se mu vůbec nelíbilo, protože nerozuměl ani ň z toho, co báby říkala. Slyšel jen. Já straším, bla, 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 bla. Já a zase bla, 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 bla. Poradkyně, bla, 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 vlády České republiky, bla, bla, bla. Prezident, bla, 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 bla. Ministr zdravotnictví, já, bla, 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 bla. Vystrašená celá republika, bla, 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 bla. Kampaň, ha, ha, ha. Zkrátka nerozuměl ničemu. Snažil se poslouchat a přitom zapomněl na opatrnost a drcl do dveří. Sice sotva slyšitelně, ale drcl. Blábolení babi Granny ustalo a otevřely se dveře. Martínek se o ně opíral a tak pochopitelně ztratil rovnováhu a spadl. Jau, Vajs. Řekl jen. Bábi Granny jej spražila pohledem a bejsbolkou mu ukázala, kam se má postavit. Kde jsem to skončila? Důlko, no! Přitom se Granny podívala na Slendrinu. Důlko, kampaň. Odpověděla Důlka. A Granny pokračovala. Kampaň, ano. To mi připomíná. Ptáte se, proč jste tady? No, protože vás nemám ráda, ale potřebuju vás. Budete mými otroky.
Budu vás pro zábavu honit po chodbách a komnatách a bouchat po hlavičkách, protože jste nezbední. A já tak moc hodná. Mám pro vás připravený zámek a budu vás navštěvovat. A neutečete mi, protože dám zazdít hlavní a jediný vchod. Ha, ha, ha. A budete tam žít celou věčnost. To je mi, panečku, kampaň podle mého gusta. Babička Granny se pak zase rozpovídala. A kdo ví, o čem povídala? Znáte to. Je upovídaná a příliš sebestředná. Raději se vraťme k ději. Kuba C. hrál s Pavlíkem od úplného začátku dračáka. Jaká nezvyklá situace, že totiž se skrze mlhu dostali do podivného světa, jim mohla políbit čos. Dračák je přednější a nutno říci, že se do něj zabrali natolik, že zapomněli na všechno okolo. Na úplném začátku si sedli do nějaké místnosti, co připomínala nějaký hostinský pokoj. Na zdi obrazy povedené familie báby Granny. Pak, aniž by si to uvědomili, vyšli z oné hostinské místnosti v okamžiku, kdy Martínek spadl do otevřených dveří v prvním patře. Procházeli kolem zombíků, jakoby nic. Jakoby se zase ocitli na zahradě Five Staru. Kuba si pořád s tím svým prutem během hry zkoušel své dosavadní samurajské dovednosti. Zombíci kolem něj nechápavě uhýbali, nechápavě. Oni zombíci většinou nic nechápou, takže, zkrátka, uhýbali před jeho šviháním. Popravdě, Kubovi bylo úplně fuk, jestli někoho švihne. Natolik byl zabrán do hry. Zombík, co stál před zamčenými vraty a pořád se smál svému hloupému vtipu, byl natolik zabrán do obdivu dokonalosti svého zombího humoru, že Kubovi neuhnul a ten jej švihnul do tváře. Zombík se přestal smát a začal se kuckat, ale tak nějak divně po zombísku. Přišoural se k němu druhý zombík a svou tlapou mu práskl do zad. Ze zombíkovy huby vypadl zlatý klíč. Asi ho vůbec nespolkl. Co čekat od hloupého zombíka? Kuba ten klíč mimovolně zvedl ze země a dal si jej do kapsy. Kluci byli natolik unešeni hrou, že jim na tom nepřišlo nic divného. Asi po hodině neskutečně zajímavé hry se kluci mimoděk přiblížili ke dveřím, za kterými Granny živě povídala svůj příběh, své plány, nebo kdo ví vlastně co. Většina dětí už stejně skoro spala a jediné, čemu rozuměli nebo nerozuměli, nebo kdo ví co, bylo následující. Bla, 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 bla. Kuba otevřel dveře. Děcka stuhly. Granny přestala povídat a pomalu napřahovala svou mocnou baseballku. Na tváři se jí objevil škaredý úsměv. Slendrina skřivila svou škaredou tvář a dědula krvavé koleno se odšoural pár kroků od své manželky, protože si spočítal, že kdyby Kubu netrefila, celkem jistě by trefila ho. Kuba s Pavlíkem dál úplně v klidu hráli dračáka. Nevšímali si okolního světa a šli rovnou pod nachystanou baseballku báby Granny. Jenže to báby nezná našeho Kubu. Toho prostě situace, kterou mu uchystala, nezajímala. Chtěl hrát svého dračáka. A taky ho hrál. Mimoděk švihl svým prutem po samurajsku a trefil báby Granny do oka. Ta ztratila glanc, ustoupila pár kroků
a oslepená nazdař Bůh práskla baseballkou a samozřejmě trefila svého povedeného manžílka. Ten zaúpěl bolestí a svou vycházkovou holí trefil Slendrínu, takže stuhla. Báby Granny si protírala zasažené oko. Slendrína stála stuhle s připitomnělým výrazem a dědula krvavé koleno si mnul svou poraněnou hlavu. Děcka toho využili a úprkem vyběhli z místnosti. Utíkali ze schodů halou rovnou k zamčeným vratům. Cestou porazili mohutné zombíky. Poloslepá a šílená Granny se za nimi vydala. Utíkala a nadávala, hulákala, ale neměla šanci. Neuvědomila si, že má problém. Kuba totiž dohrál dračáka. A vzpomněl si, že má klíč. Otevřel hlavní vrata a babi Granny se zastavila na místě. Sklopila hlavu a už po páté game over prohrál. PS. Družináři se pak vrátili z věznice. Soud se jim omluvil. Dostali odškodné a média pod palcem našich politiků je nechala na pokoji. Ono totiž, kdyby se v tom naše česká média trochu šťourali, zjistili by, že ten, kdo vzniklou situaci zavinil, je náhodou také poradcem našeho pana premiéra vlády a pana prezidenta. A to by pak padaly hlavy. A ptáte se, kdo je tím poradcem? No tak, Mára to není. Přeci babi Granny.